veršů. Haleluja, amen. Takže každý má název napsaný? Takže pojďme na první část vlastně. Co jsou andělé a jaký mají úkol? Co si myslíš? Proč Bůh stvořil anděle a jaký úkol mají? Může být, aby uctívali? Aby sloužili nám? Taky? Co ještě? Už nic? Takže, dobře, pojďme do veršu a Vítku, prosím, abys měl mikrofon. Máme nějaký mikrofon ještě ne takový? Tady, ne? Takže, pojďme do veršu Židům 1.14. Ano. Anděle jsou ovšem pouze služebníci, duchové posílání slouží těm, jimž se má dostat spásy. Takže tady vidíme, že anděle jsou proto stvoření, aby sloužili těm, komu aby sloužili tým, kteří mají spásu. Kdo vlastně má spásu zabezpečenou? My lidi. Tady vidíme tomto veršu, tady píše slovo Boží, že Bůh, než stvořil lidi, tak vytvořil první anděle, že jo? Ale proč vlastně stvořil anděle? Aby začali sloužit člověku. Aby jim sloužili, aby jim pomáhali, aby s nima prostě chodili, aby je poslouchali, aby je ochraňovali a tak dále. V tomto verši můžeme vidět jednu krásnou věc, že anděle byli takové poslové pro člověka. Anděl by měl sloužit člověku. A v tom můžeme vidět ještě krásnou věc, že Bůh, jak stvořil anděle, tak už myslel na člověka. I když věděl Bůh, že ho člověk zradí. Předem. A tak si představ, že Bůh stvořil Adama a Evu v rajské zahradě a když je stvořil, tak už anděle byli. Ale už té doby a Bůh měl plán, aby anděle sloužili člověku, který mají spásu. Aha. Představ si, jaký je moudrý náš Pán. Představ si, že jak myslel na tebe. Jak už dopředu věděl, jak ti má pomoct. Dopředu věděl, jak tě má zvednout. Dopředu věděl, koho ti mám poslat. Na všechno Bůh myslel. Na nic nezapomněl. Možná, že my teďka říkáme našich myslí, ale počkej, anděli jsou větší než my, nebo oni byli první stvoření, oni jsou svatí, oni jsou duchovní bytost. Že jo? Jo tak. Tak možná my myslíme, že je duchovní bytost. Ale kolikrát vidíme, bohužel, že v realitě, že některý lidi mají doma sošky anděle, mají takové ty věci a začínají se k ním modlit. Ale Bůh říká, že oni nejsou bohové. Oni nejsou na to stvoření, aby jsme my k ním volali, nebo aby jsme my jim sloužili. Ale anděl byl stvořený kvůli tomu, aby sloužil člověku. Proto taky byli stvořeni anděle.
Můžeme dál do dalšího veršu. Tady říká, počkej, ještě půjdeme do veršu, tady říká. Anděle jsou duchovní bytost, stvoření Bohem. Nejsou bohové a nemají být uctíváni. Jejich úkolem je sloužit Bohu a vykonávat jeho vůli. Takže jakou vůli měl Bůh nebo zamyšlení s andělama? Chci se zeptat, Sáro, jakou měl Bůh vůli vykonávat s andělama? Pro koho stvořil anděle? Pro tebe, pro mě. Aby vykonávali co? Boží vůli. A v tom můžeme vidět doopravdy tu poslušnost. Kolikrát doopravdy my nejsme schopni ani možná 5% vykonávat vůli Boha. A představ si, takový velký Bůh ti pošle někoho na pomoc, někoho čistého, někoho vzácného, někoho, který je duchovně stvořený, samotného anděla. A ten anděl k tebe přijde a začne tě sloužit. Kolikrát anděl musí udělat to, co Bůh mu řekne. A dej si otázku. Kolikrát ty činíš to, co chce Bůh? A v tom můžeme vidět tu poslušnost. Na začátku byla poslušnost všech andělů, kteří poslouchali Boha, kteří chválili Boha a činili vůli Boží. Můžeme dál do veršu Korinským 1.16. Kolomským 1.16. Kolomským. Kolosalům. Já ti rozumím, pastor, nevšimni. Já to vím. Vše v nebi i na zemi bylo stvořeno jim, to, co se vidí i co se nevidí, trůny i panství, vlády i mocnosti. Skrze něj a pro něj bylo stvořeno vše. Takže to tady asi píše. Co v tom můžeme vidět? Tady říká, že Bůh stvořil všechno. Viditelné i neviditelné. Pro něho, co v tom je důležité? Ještě na to přečtu. A poslouchej dobře. Vše v nebi i na zemi bylo stvořeno jim. To, co se vidí i co se nevidí, trůny i panství, vlády i mocnosti. Skrze něj a pro něj bylo stvořeno vše. Takže my vidíme, pro koho bylo stvořeno vše. Pro koho? Pro Krista. A my vidíme, že když bylo stvořeno pro Krista, i Kristus měl svůj úkol tu na zemi. Jaký měl úkol Ježíš Kristus? Spasit celý svět. Už na začátku, když Bůh stvořil anděle, byl tam Kristus a říká, že byl pro něho stvořené všechno a skrze něho bylo stvořené. Takže důležité je, pro něho a skrze jeho bylo stvořené. Jak myslí Pán, skrze něho to bylo stvořené? Ještě jednou ten verš přečti a poslouchej dobře. Vše i v nebi, i na zemi bylo stvořeno jim. To, co se vidí i co se nevidí, trůny i panství, vlády i mocnosti, skrze něj a pro něj bylo stvořeno vše. Takže vidíš to? Skrze něj a pro něj bylo stvořené vše. V něm. Takže všechno skrze něho, to je stejné. Myšlenka, ano.
Ano, přesně tak. Myšlenka je stejná. Myšlenka to je stejná, ale co je důležité tam, že tam bylo stvořené skrze jednoho. A to je skrze Pána Ježíše Krista. Takže my vidíme, že spolu zúčast nebo spolu stvoření měl tam hlavní roli samotný Kristus. A tam ještě říká zajímavou věc. On stvořil. Přečti to, on stvořil, jak tam psané. Poslouchej. Skrze něj a pro něj bylo stvořeno vše. Skrze něj, nebo jako by on, skrze něj a pro něj bylo stvořeno. Takže můžeš 17 taky? 17. A on je přede vším a jim všechno stojí. Takže my vidíme, že on je všechno. Takže my vidíme, že Kristus už na počátku stvořil něco, to, co není viditelné a viditelné. Co viditelné Bůh stvořil? My si můžeme vidět. Vidíme planetu, svět, manatelně to, na co všáhneš. Ale co stvořil neviditelné? Anděle jsou neviditelné. Duch Boží je neviditelný. Co ještě? Duchovního světa. Boží království je neviditelné. Všechno, co tělesné nemůžeme vidět a věříme, že existuje, pro nás je to kdyby uzavřené. Uzavřené. A my vidíme, že mezi tebou a mezi andělama, mezi Božím královstvím, tam, kde duchovně je něco, kde nemůžeme až tak daleko vidět tělesně. Že to Pán rozdělil. Co ti jednu věc říct? Na počátku, když Bůh stvořil anděle, stvořil zem, stvořil nebe a tak dále, tak anděle byli stvořeni pro člověka. Ale co se stalo v nebi? Víš, co se stalo v nebi? Přišla válka. Byl jeden anděl, který se jmenoval Lucifer, a to ten Lucifer byl, dá se říct, druhá ruka Boží. Měla moc podobnou jako Bůh. Nebo Bible píše jednu věc, že nikdo, ani anděle, ani samotný Satan neviděl tváři Boha. Neviděl ho. Ani anděl neviděl Boha. Neviděl nikdo. A Satan využil jednu věc. Satan využil postavení a chtěl něco udělat. Proč chtěl Satan něco udělat? My víme, že když Bůh něco říkal, tak to říkal skrze Lucifera. Skrze Lucifera mluvil k němu a Lucifer přicházel k andělům a dával takový ten odkazy. To je podobné, jako kdyby v Starém zákoně, když byli prorokové a mluvil skrze proroka jenom. Nikdo neslyšel proroci. A on mluvil k lidu. A to je podobné, jako Satan nebo Lucifer mluvil andělům. A jednoho dne on si řekl jednu krásnou věc. Pro něho krásnou, co říkal. Tak když nikdo neviděl Boha a anděli čekají, kde já co řeknu. A oni poslouchají. Co kdyby jsem se já prohlásil za Bohem a sedl si na trůn? Představ si. A on chtěl se prohlásit za největším Bohem. Chtěl si usednout na místo Boha. Ale Bůh viděl, co vlastně chce udělat, tak přišel a zasáhl. A když začala vojna v nebi, začala největší vojna duchovní v nebi, tak se stalo jedna věc. Že Bůh
musel tu vojnu oddělit. Jak ji vlastně oddělil? Nebo Bůh měl plán, mezi tím stvořil člověka. Bůh měl plán stvořit něco, co by ho uctívalo. Ale mezi tím se stala ta vojna v nebi a jak kdyby to ten plán i Satan chtěl zrušit nebo porušit, nebo zabránit tomu, nebo Satan věděl, že by se musel on sám klanět člověku a sloužit člověku. Ale Satan nechtěl, on si říká, proč já bych se měl klanět nebo sloužit člověku, když já jsem byl první stvořený než člověk. Co pak je člověk víc než já? A začal přesvědčovat anděle, že to je špatné. A mnoho andělů se začalo bouřit proti stvořiteli, proti Bohu. A Bůh mezi tím, než byla ta válka, musel něco udělat. Víš, co udělal Bůh? Mezi tím? Co udělal? Hodil je na zem, ale než je zhodil na zem, tak musel něco udělat. Než je zhodil na zem. Ne. Musel něco udělat, nebo zem ještě neexistovala, nikdy existovalo nebe. A on něco musel udělat. On musel vytvořit něco takového podobného, ale musel něco vytvořit a určit místo tam, kde je čas a prostor. On stvořil čas a prostor. A v tom čase a prostoru my dneska žijeme. Víte o tom? V tom čase a prostoru my žijeme. A Bůh, když stvořil čas a prostor, tak on věděl, proč prostor a čas. Proč čas byl důležitý? Bo čas začíná a někde končí. A my víme, že proroctví je, že přichází konec času. To, co stvořil na počátku, musí něco končit. To je podobné, jako kdyby natáhneš ručičku na hodinek a když natočíš, tak má jenom 24 hodin, že jo? A když přejde 24 hodin, tak už nefunguje. A nebo když se blíží slabě, že už prostě už dotýkává, tak ty hodinky trošku blbnou. Ano, to ten čas je limitovaný. A si představ, a když se podíváš na dnešní svět, tak vidíme, že svět už není takový, jaký má být, ale dotýkává. Čas se blíží ke konci. A Bůh už nechce natáhnout ručičku. Ale on očekává, než ta ručička nebo ty sekundovky začnou úplně být, aby skončily. Ale mezi tím, když Bůh stvořil čas a prostor, tak vytvořil ještě tady jednoho člověka. Adama. Představ si Adama. A když Adam byl na zemi, tak byl na zemi zrozený Satan. Takže teďka si my můžeme říct jednu věc. Proč Bůh poslal Satana tam, kde je člověk? Přemýšlel jsi o tom? No?
Ano, může být, ale proč vlastně Bůh mezi časem a prostorem hodil i anděle padlé, i vystvořil člověka? Víš, co ti jednu věc říct? Bůh, když zhodil z nebe padlé anděle a démony, ne démony, ale satana, tak je nenechal na zemi. Nezapomeň jednu věc, že padlé anděle nemají moc ovládnout tu zemi. A víš, proč nemají moc? Co říká slovo Boží? Kde je Bůh uzavřel? Pod zemi. Ano, pod zemi. Takže oni nemají moc přijít nahoru. Ty padlé anděle jsou stále spoutaný. Stále spoutaný. Ale mezi tím, když se podíváš hlubší do slova, hluboko do slova, tak tam vidíš, že když Adam a Eva, když hřešili, tak přišel k ním had. Satan, dá se říct. Starý drak. A dejme si otázku. Když padli anděle a Satan, jak je to možné, že ještě v příběhu Joba Satan měl moc přijít až do nebe, do Božího království? Přemýšlel jsi o tom? Proč? Takže my vidíme, že měl ještě prostor chodit tam a zpátky. Takže Bible nikde nepíše, kdy vlastně spadl Satan. Přesně. My se můžeme jenom prostě dovnímat, že při stvoření země, při Adama, když řešil Adama Evou, anebo před. Já vím. Že raz jsme to študovali a jsme přišli na to, proč že opadl, jo? Když mu Boh ako keby dal všetku moc, keď si to tak vezmeme, lebo bol ten najväčší anděl, ako ho pisuje v Ezechielovi. V Ezechielovi sa píše, že byl ten najkrásnejší cherub, a tak. A my sme prišli na to, že prečo spadol. Boh mu síce dal moc nad anjelmi, ale nedal mu moc nad človekom. A v Ezechielovi sa píše, že kdy se to stalo. A kde se to stalo? Stalo se to v rajskej záhrade. Stalo sa to v rajskej záhrade vtedy, keď Boh stvoril človeka a povedal mu, aby vládol nad všetkým, čo stvoril. A určite jemu sa to nepáčilo, hej? Jemu sa to nepáčilo. Lebo opisuje Biblia, že aj on tam bol, že sa prechádzal medzi ohnivými kameňmi a bol na svetom ruchu. Takže určite tam bol, hej? To iba my sme na to tak prišli. A kdy spadl, Ježíš sám hovorí, jo, ale nevíme presne, že či to naozaj vtedy spadl, alebo ne. Ale vieme, že kdy spadol naozaj, vtedy, jak Ježíš zvíťazil nad ním. Vtedy, jak Ježíš zvíťazil nad ním, jo. Lebo v Zjavení píše, že pod oltárem kričali svätí, že kedy ten spravodlivý Boh a vládca, že odsúdi toho, ktorý na nich žaloval deň a nocou, to znamená žalobca. A potom tam píše, že hľa vyhral lev z Judovho kmeňa a toto. To se určitě dozvíme všechno. Jenom tak krátce jsem vám říkal vlastně, o čem dneska budeme mluvit, ale určitě tam budou i verše tomu, co jsem dneska mluvil, nebo co jsem ještě tak připravil. Já věřím tomu,
že se dostaneme do hloubky a řekneme si, proč to tak bylo? Říkají to, no. Ano. Takže Ježíš nebyl stvořený. On nebyl stvořený. Od počátku. Ne. Ano, to na konci. Ano, to je na konci, ale na počátku nikdo neviděl. Do dneska ještě neviděl. To tam dojdeme, určitě. Takže můžeme dál. Druhá část, to bylo takové představení, co vlastně budeme dneska mluvit. Jo? Pojďme, napiš si druhá část a napiš si tam. Lucifer před pádem a jeho pýchou. Teď začne trošku hlubější do slova půjdeme. A jeho pýchou. Takže můžeme? Takže pojďme. Echeziel 28:12. Ezechiel 28:12. Synu člověči, zpívej, žalospěj nad králem Týru a řekni mu, tak praví panovník, Hospodin. Byl si pečeti dokonalosti, plný moudrosti a dokonale krásný. Takže tady o kom se tady mluví? O Satanovi. Tady píše, že byl dokonale krásný. Že byl dokonale stvořen, že byl nádherný. Že nikdo se k němu nevyrovnal krásy, jako je on. A co ti jednu věc říct o Satanovi? Když Satan padl na zem, tak nepadl a nezemřel. Ne padl, ale nezemřel. Stále žije. Satan je stále krásný. Satan je stále duchovní bytost. Mnozí si myslíme, že Satan vypadá s rohama, s ocasem, s kopitem jako čert. No. Jako model, já vím. Já vím. Dokonalý byl, dokonalý. Ale co chci říct? Když anděl nebo Satan spadl, tak je stále duchovní bytost. Nezapomeň na jednu věc, že on stále přichází k člověku jako duchovní. Stále má v sobě světlo. Možná si myslíme, že Satan je tma rozdělena mezi světlem a tmou. Ale nezapomeň, jeho jméno je Lucifer. A Lucifer znamená nositel světla. Jeho světlo stále ještě nevyhaslo. Stále nosí světlo. Ano. Nezapomeň, že když přichází někdo k tobě takový, že tě může oklamat.
My možná očekáváme, nebo čekáme satana, že přijde k nám rohama, škaredý, hrozný, s vidlou, nebo já nevím, s tím, jak se říká, s kosou, nebo čím vlastně k tomu má přicházet. Ne, on stále přichází jako nositel světla. Stále je nejkrásnější anděl. Nebo on je doopravdy krásný. To byl nejkrásnější stvoření, co Bůh stvořil. Představ si. A si představ, že slovo Boží říká, zkoumejte duchy, které k vám přicházejí. Přišli anděle a hlásali jiné evangelium, nepřijmejte je. A proč to ukazuje, tohle, děkuju Bohu za to, proč to ukazuje? Nebo Ježíš věděl, že Satan může přijít jako anděl, může přijít jako světlo, může přijít jako anděl dobré zprávy, může přijít, já nevím jak, ale Pán říká, zkoumejte každého ducha, který k vám přichází. Ale co se děje v dnešní době? My nechceme zkoumat ducha, který k tobě přichází. Ale radši budu zkoumat bratra nebo sestru, jakého má ducha on. Víš, a to ta myšlenka, toto není Boží, ale přichází k tobě Satan a dává ti myšlenku takovou a ty mu uvěříš a řekneš, ale však počkej, ke mně nemůže přijít Satan. Však ke mně přišlo dobré, teplo, světlo, ke mně přišlo něco nádherného, cítil jsem něco krásného. Ale Bible říká, že Satan byl stvořený na to, aby přinášel světlo do života. A do dneska toto dělá Satan. Oblbuje každého z nás. Dám si mikrofon, aby to slyšel lepší, bratře. On hovoril, že vždy vidí andělov ten chlapec. A hovoril aj máme, že sú dobrí anjeli a zlí anjeli. A že normálne bývajú tam u nich. A keď to povedali Barkociovi, a on prišiel, ne? A on nechápal toho chlapca, že jak dobrý aj zlý. Hej? Lebo sa ho pýtal, a jak vyzerajú? Že sú pekní, hej? Že normálne. Ale Barkoci, jak rozmýšľal, tak Duch Svätý mu dal na srdce, aby sa spýtal toho chlapca. A keď prichádzajú tí anjeli, povedali ti, že pokoj, neboj sa, niečo takéto. A ten chlapec ho povedali, že nie. Že vôbec, že proste, keď prichádzajú, že na ňo tlačia takéto veci, tak vtedy Barkoci vedel a povedal, že tí anjeli sú padli, že to nie sú tí dobrí anjeli. Ano, vidíš to? A tak vidíme ten krásný. Ešte jeho matka i otec ešte povedali, že ich neodoženie, že oni sú dobrí anjeli. Ale vidíme tady doopravdy to svědectví krásné, že jak může Satan ovlivnit člověka, jak ho může oblbnout. A proto je dobré si uvědomit jednu věc, že ne každý duch, který přichází k tobě, je Boží. A tady říká, na tom verši jsme četli, tady říká jednu krásnou věc. Lucifer byl stvořený, Lucifer nebyl stvořený jako zlý anděl. Byl nádherný a měl významné postavení. Víš, jaké měl významné postavení Lucifer v nebi? Jestli víte někdo? On měl takové významné postavení, tak jsem říkal na začátek, že on byl nositel slova andělů. On jediný slyšel hlas Boží, který předával andělům rozkazy. On jediný mohl vstoupit k blízkosti Boží slávy, ale nemohl vidět. On jediný byl
vytvořený jako první anděl všech andělů. Bůh mu dal takovou moc, podobnou jako sám sebe. Bůh mu tak důvěřoval, že mu dal vládu nad anděli. Představ si. A Satan, když to viděl, tak on spišnil. Spišnil natolik, že si myslel, že Boha nepotřebuje. Že on je ten Bůh. Kolikrát vidíme v dnešní době, a vidíme to mnohokrát v církvách, že už někteří pastory si myslí, že už nad sebou nepotřebují Boha. Ale že jsou oni bohové. Kolikrát vidíme, že ten charakter, který byl na počátku, když jsme poznali Krista, že ten charakter, ta láska, ta skromnost zmizla ze života. Ta pokora bratrovi, sestře, Bohu už není. Ta chuť sloužit někomu zmizla. Prakticky i Satan, dá se říct, že sloužil andělům. Nebo on přinášel slovo andělům. To je podobné, jako my dneska přinášíme slovo do církve. Brat bratrovi, sestra sestře. A kolikrát vidíme, že to se děje v našem životě. Kolikrát můžeme vidět, jak Satan, nebo my si řekneme, ale jak mohl Satan spíšnit? Jak mohl Satan mít zvednutý nos? Jak si myslel Satan mohl myslet, že oblbne Boha? Co ti ukázat? Přímý důkaz. Když se podíváš do nějakých církví a vidíš pastory, kteří mají zvednuté nosy, kteří si o sebe myslí, že už nikdo na ně nemá nikdo nic a že oni jsou ty nejlepší, taký charakter má dneska Satan. A vidíme tohle, že to se neskončilo, že Satan si používá duchovní lidi. Že Satan přichází mezi duchovníma lidma, přichází, dá se říct, do Božího království, co je na zemi, a přichází a předtěluje se za dobrého a spravedlivého anděla, který šepká pastorovi, nebo já nevím, služebníkovi do ucha, aby zradil takto samé Boha, jako zradil on. Nebo on neunese, poslouchej, on nemůže unést, že ho Bůh shodil. A když vidí, že Bůh tě chválí, že Bůh tě miluje a Bůh tě podporuje, Bůh tě žehná a Bůh ti dá ještě moc nad ním, tak on to nenávidí a nenávidí Boha, proklíná Boha a proklíná i tebe. A on se snaží při vedoucím církve, přichází učitelům, prorokům, přichází pastorům, přichází bratrům a sestrám, aby v církvi byla vyvýšená pýcha. A někdy to ani nesledujeme, nebo nechceme to sledovat, nebo si myslíme, že my jsme ty nejlepší. Dej si na to pozor. I Satan takový přístupem přišel k Bohu. Tak to začalo. Tak to začalo v nebi, že si myslel, že Bůh na to nepřijde. A si myslel, že když anděle začnou důvěřovat Satanovi a budou na straně Satana, že společně shodí Boha z trůnu. A my vidíme dneska, nic se nezměnilo. Představ si církev, když víc vyvyšujeme pastora než Boha.
Co si myslíme, že dokážeme zhodit z trůnu Boha? Co jsi chtěl, bratře? Ano. Já tě chápu, co myslíš, že jak je mohl přesvědčit. Tak si představ si, to je podobné, jako dneska ve sborech jsme. Jo? Dobrá otázka. To je podobné, jako jsme dneska ve sborech. Podívej se, kolik dneska dokážou zmanipulovat bratry a sestry, aby začali víc chválit člověka než Boha. Aby nasledovali víc člověka než Boha. Jak je to jednoduché, že jo? Jak dokážou někteří pastoři manipulovat tisíce a tisíce lidí. A to je podobné jako v nebi, když přišel k andělům a začal jim mluvit, možná jim řekl, že Bůh odešel a dal mu tu vládu, aby ho podpořili. Já nevím. Kdo o tom nepíše přesně, jo? Ano, měli důvěru. Ano, přesně tak. Určitě. Si myslím, že možno oni nevěděli, co to je zlo, lebo kdyby zlo nebylo, jo? Přesně, nevěděli. A věděli, co to bylo. Oni nevěděli, co to je klamstvo. Nevěděli nic. Můžeš, že no? Já vím, že když je to svědčil, tak to nebylo jako by najednou, že přišel z jedné Čas. ale že to trvalo nějaký čas, že na postupně slova, že věci taky oddělili jakoby čas myšlení, aby utočil prostě jakoby na Boha, to smyšlení, víš co, že chodili slova. Ano, přesně tak. A my můžeme vidět ve veršu, co se tam ještě stálo, jo? Máš ti někdo něco říct? Může no? Jako dobře říkáš. Můžeme? Ezechiel zase. 28:14. Byl jsi pomazaným cherubem. Určil jsem tě za ochránce. Byl jsi na Boží svaté hoře, mezi žhoucími kameny ses procházel. Vidíme, že Bůh měl k němu co? Velkou důvěru. Až moc velkou důvěru. Tak si představ, že Bůh se na něho spolehal. A to vidíme, když Bůh měl k něm velkou důvěru a anděli viděli, že Bůh ho podporuje v tom a že Bůh mu důvěřuje a věří, tak neměli zlé myšlenky, aby mu nevěřili. To, co řekl, tak oni brali za pravdu. To je podobné jako dneska, když se podíváme do toho světa, budu používat církve. Kolik dneska doopravdy služebníci, kteří chodí do sboru, chválí Boha, nasledují Krista, důvěřují pastorovi. To, co řekne pastor, je svatá pravda. Je tak? Nebo ví, že má blízko k Bohu, si řeknou, Bůh si ho vybral, Bůh ho žehná. Je tak, že jo? Ale my vidíme, kolikrát ten pastor jde někde vedle někde. Kolikrát vidíme, že slovo Boží se překrucuje. A ten člověk, když vidí, nebo ten člověk, který je postavený zakázatelnou, vidí, že má před sebou velkou oporu a to, co řekne, oni s ním souhlasí, oni ho podporují v tom. Co myslíš? Dostane pýchu taky člověk? Dostane, že jo? A tak dostal i Satan pýchu. A ta pýcha se do dneska tady přichází, do každého sboru přichází pýcha.
Vidíme, že mnoho kazatelů mají zvedlé nosy. Vidíme tak, jako Satan přišel, píše, že mu anděle důvěřovali, že ho podporovali, tak jako dneska, když podporujeme něco zlé, tak ten člověk dostane pýchu. Ten člověk si už nevidí na nos. A on si řekne, to, co řeknu, oni udělají. A vidíme dneska, že když vidíme na sociálních sítech, jaké jsou služby, já jsem viděl jednou, že tam přišel jeden pastor a bylo tam tisíce lidí a řekl, vemte se a běžte ven a jeste trávu. A oni se vzali a šli jíst trávu. A proč? Já ti řeknu proč. Nevím, ale byla tam tráva. Ale víš, proč to udělali? Víš, proč to udělali? Nebo oni důvěřovali, věděli, že má blízko Bohu a si řekli, možná jim to řekl Bůh. A to bylo podobné jako Satan v nebi. Když Satan přišel a řekl, a teď my se musíme zbouřit proti Bohu, proti stvořiteli, nebo je někde vedle, možná, že něco chce udělat. A víš, co jim řekl? Já ti řekl, co jim řekl. On přišel k ním a řekl jim, no Bůh má plánu nás ponížit. Bůh má plánu stvořit člověka na svůj obraz a my jako první stvoření, co máme blíž k Bohu, než člověk by měl blíž k Bohu, možná tak jim řekl, a my se máme k ním, my jim máme poslouchat. My máme jim sloužit. A začal takhle mluvit. My vidíme, že Satan dokáže krásně a nádherně mluvit, že jo? On dokáže přesvědčit když přesvědčil mnoho andělů v nebi a dokonalých andělů a dokázal přesvědčit. A co si myslíš ty, že jak může přesvědčit člověka? Určitě může přesvědčit člověka, že jo? Pro něho to je hračka, přesvědčit člověka. Když se podíváš, jakou má metodu přesvědčit člověka, nebo jak na člověka on působí svým mluvením, on ví, jak na člověka co mu má říct, jak na něho má zabrat. Když se podíváš do příběhu Adama a Evy, když Eva přišla ke stromu a Had přišel k ní a řekl jí krásné slovo. Já říkám, krásné slovo jí řekl. Víš, jaké slovo jí řekl? Co pak, Evo? Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů. Ale poslouchej tu špekulaci. Poslouchej, jak on věděl, jak na člověka. A on jí řekl, poslouchej, co jí řekl. Co pak Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů? A Eva mu odpověděla. Bůh nám nezakázal jíst ze všech stromů. Kromě jednoho uprostřed zahrady nám zakázal. Ale potom Satan jí řekl, Bůh ví, kdybyste snědli z tohoto ovoce, že budete stejní jako on. A že poznáte dobro a i zlo. Můžeš? Ano, dá se říct ano, že ta žena vzala. Ano. Ano. Ne. Ano, přesně tak. Když si vememe, Satan Evě neklamal. On řekl pravdu, ale on řekl tu pravdu tak špekulantsky.
tak špekulantsky, aby si vzala to, co je zakázané. No, Ježku. Poslouchejte, jak ďábel skrze něj promluvil. Já jsem se koukal na video. A každý proti němu psal, každý proti němu něco měl. A poslouchejte, co řekl. S prebačením řekl, já jsem vám necpu, to vy ke mně se cpete, řekl, do prdele. Tak řekl, normálně, takový penža pastor openal, já se k vám necpu, to lidi, vy mi píšete, vy se mi cpete. A tady to mě vzalo, jak řekl, vidíte? A tady se můžeme chápete? A teďka si vemte tady tu jednu zásadní otázku. Jo? Jak teďka bylo v Braňo, že ďábel přijde a on ti nedá na sůl, on ti ponukne, on ti ponuknila odá. Jo? A teď si všimneme, co píše v Novém zákoně, že Antikrist. Ďábel dokáže někdy přijít člověku a říct ti, ty sám za sebe se můžeš rozhodovat, ty nepotřebuješ Boha. To jako kdyby si převzal ty místo Boha, ty sám si Bohem. Jo? Tady to chce dokázat ďábel, přijít k nám, aby si ty sám dokázal, že ty sám si Bohem, že ty nikoho nepotřebuješ. Proto je Antikrist nazvan jako převzat místo Boha. A ďábel navláká amenda pela mengel, ker na šilu, ker na. On ďábel vždycky přijde, jako kdyby ti řekl, neboj se, udělej to, ale Bůh ti může i odpustit. Tak jak povedal pastor, že Bůh vám zakázal jedno čistou. Ano, přesně, ale když vidíme tady, ještě můžeme dál pokračovat, vidíme a posuneme se dopředu trošku. Když Bůh viděl satana v nebi, když ještě měl to postavení a viděl, že je poslušný, tak Bůh ho pomázal něčím. Dojdeme. Takže můžeme? Vidíme, že když Bůh viděl satana, že je poslušný Bohu, tak ho ještě víc vyzvedl a pomázal ho. Víš, čím ho pomázal, nebo na co ho pomázal? Jestli víte? Můžeme? Ne, jdeme dál. Ezechiel 28, 17. Ne, 28, počkejte, to máme. Kde jsem to já teďka byl? To se nejde daleko. To jsme četli, že? 28.14. To jsme měli? Tak ještě to přečteme. Sorry, 28.14. Byl jsi pomazaným cherubem. Určil jsem tě za ochránce. Byl jsi na Boží svaté hoře. Mezi žhoucími kameny ses procházel. Takže my vidíme, že Bůh ještě pomazal za cherubina. Kdo je vlastně cherubin? Ochránce. Největší anděle. Ano, cherubiny. Nebo oni mají nejblíž k Bohu. Cherubini mají nejblíž k Bohu. A my vidíme, že on byl pomázaný na cherubina. To znamená, vidíme, že cherubini jsou nejvyšší anděle, který jsou v nebi. A on byl mezi nima ten největší. A tím pádem, když on byl ten největší už a říkal si, už nade mnou nemůže nikdo být větší, než jsem já, tak se prohlásím za Bohem.
za Bohem. Takže toto jsem chtěl říct. Pojďme dál. Když byl pomazaný za cherubina, co se stalo? Spusme tam. 28:17. Kvůli své kráse spíchl jsi, kvůli své nádheře jsi moudro zahodil. Proto jsem tě tedy srazil k zemi před očima králu, aby tě viděli. Vidíme tady, co tady píše? Můžeš trošku? Ano, srdce. Srdce. Takže my vidíme tady, že dostal pýchu, nebo si říkal, už nade mnou nikdo nemůže vládnout. Můžeš. Srdce ti spíšnilo pre tvoju krásu. Prišiel si o múdrosť kvôli lesku. Zhodil som ťa na zem, postavil som ťa pred kráľov, aby mali potešenie z pohľadu na teba. Vidíš, a tady mi píše, jedna věc, tady píše, můžeme? Měl blízko Bohu, slávě, ale dovolil, aby se v jeho srdci objevila pýcha. Kolikrát doopravdy vidíme, že v našich srdci se objeví někdy pýcha, když někdo začne chválit až moc. Když začne někdo vyvyšovat. Kolikrát, když vyvyšujeme někdy víc člověka než Boha. Kolikrát vidíme, že když mě někdo vyvyšuje, tak já automaticky dostanu pýchu ve svém životě a řeknu si, vidíš, kolik lidí mě následují, kolik lidí mě chválí a kolik lidí mě poslouchají. A já můžu jako bytost to využít. A my vidíme, že Satan využil doopravdy anděle, který zradili s ním Boha. A oni viděli a důvěřovali Satanovi natolik, že dokázali zradit svého stvořitele. Zradit živého Boha. Kolikrát, když se podíváš na svůj život, kolikrát ty víš, kde je tvůj Bůh. Církev, my víme, kde je náš Bůh. Amen. Víme, komu sloužíme. Amen. A kolikrát v tvém srdci přichází zrada proti Bohu. Kolikrát si zradil Boha. Kolikrát doopravdy si oslavil něco víc než Boha ve svém životě. Kolikrát si řekl, viděl jsi, co jsem já dokázal sám. Kolikrát nepoděkuješ Bohu, že se něco povedlo. Kolikrát ani nemyslíš na Boha, když se ti daří, ale řekneš si, to všechno já. A tak viděl Satan, že dokáže jako já. On řekl, to všechno já dělám. Dívej se, jak mě poslouchají anděle a co jim řeknu, to oni činí. Neděkoval Bohu, co se tam dělo. Ale všechno si bral na sebe, že on využil situaci, využil Boží lásku. Kolikrát my doopravdy využíváme tu lásku, tu dobrotu, co nám dává Bůh. Kolikrát si řekneme, to nic. Já musím ukázat sám sebe teď. Kolikrát? Doopravdy. Si uvědom, že jsi na tom místě, jako když byl Satan u Božího trůna. Když ho zradil. Žádný rozdíl není mezi Satanem a tebou. Jsi stejný jako on. Jsi stejný. Není on víc horší než ty, protože jste stejný.
A víš, jste stejní? Nebo i ty, i on zradil Boha. Kolik jsi vzal bratru a sestry do záhuby? Kolik skrze tebe přišlo do záhuby? Skrze tvoje pýchy, skrze tvoje moudrosti. A to je podobné, vidíme, že v našem srdci někdy přichází pýcha do naše srdce. To je jako přišla pýcha a si řekl, už nade mnou nikdo nemá, nebo já mám ty slova, já jim to říkám. Kolikrát? A nebo když vidíme v církvi doopravdy, a poslouchej dobře, když pastor pomáže druhého pastora a náhodou ho zradí. Ten pastor by měl spolupracovat s svým vyšším pastorem, ale vidíme, že se oddělují, že jdou svojí cestou a vidíme, že kolik lidí sebou stáhne. A to je podobné, jako udělal Satan. Přesně tak. My vidíme, že odešli od Boha, vidíme, že odešli od vědení, vidíme, že co se děje v tomto světě, že se to děje neustále dokola. A nic se neměnilo. Možná si říkáme, ale už my jsme na tom líp, a nejsme na tom líp. Jsme stále dokola, děláme to ty chyby, co nám ukázal Satan. Stále chceme někoho zradit, stále chceme někomu šlapnout na hlavu, stále chceme někoho pomlouvat. A toto dělá Satan dělal. A proto mnoho andělů mu důvěřovalo a šli s ním. Doopravdy, dejme si na to pozor. Pojďme dál. Jsme tam furt v té kapitole, jo? 28:17 jsme četli, že jo? Izajáš 14, 13 a 14. Verš. A poslouchej, co chtěl Satan. Být ten nejvyšší. I stane se, že jako zaplašená gazela nebo jako stádo, když není, kdo by ho shromáždil, tak se každý vrátí ke svému lidu a každý uteče do své země. Tady my vidíme v tom veršu. Lucifer nenechal sloužit Boha. A ty jsi řekl ve svém srdci, vstoupím do nebes, nad hvězdy Boží vyvýším svůj trůn, usednu nahoře shromaždění na nejzaším severu. A tady říká, Lucifer nechtěl sloužit Bohu. Posloucháš dobře? Lucifer nechtěl sloužit víc Bohu. Proč vlastně Lucifer nechtěl sloužit Bohu? Nebo on se sám prohlasil za Bohem. Nebo si říkal jednu věc. Anděle neposlouchají Boha, ale poslouchají mě, co říkám já jim. A teďka si všimni, že Satan tu myšlenku, tu špekulaci převezl až do dnešního dne. Kolikrát v církvi vidíme, že lidi neslouží Bohu, ale slouží člověku. Vyvyšují člověka, tak jsem říkal. A proto Satan říká, já už nechci sloužit Bohu, ale chci, abyste ty sloužil mě. A tady vidíme ještě, co říká Pán. A chtěl zajmout, nebo chtěl převzít jeho místo. Kolikrát dneska vidíme, že mnoho křesťanů chcou být vyšší než Bůh. Kolikrát vidíme v církvi, co se dneska děje. Kolikrát vidíme, že rozhodujeme sami rozhodnutí takové, že třeba dokážeme vyhodit člověka z církve. Dokážeme odmítnout i Boží slovo. A dokážeme říct, mě to nezajímá, to musí být tak, jak říkám já. A v tom vidíme, když někdo řekne, to musí být tak, jako říkám já a mě to nezajímá, že už tam Bůh nemá slovo, ale převzal roli Boha.
A to je podobné, jako Satan už nechtěl sloužit Bohu a řekl andělům, bude to tak, jak to říkám já, a ne jak říká Bůh. No, bratře. Nikdy nepatří lid nebo ovečky, jak se nazve, pastýřovi. Ano. Je to služebník, který slouží. Ano, má být respekt pastorovi, ale poslední slovo má Bůh. Ano, přesně. Poslední slovo vždycky má Bůh. A Bůh je ten, který máme uctívat. Bůh je ten, který má slovo pro každého z nás. A proto i dneska Satan neskončil s tím, co začal v nebi. Ale si myslíme, že by byl hozený na zem, že už přestal se snažit převzal místo Boha. Ne. On stále se snaží. Stále se snaží, tak si představ, kolik Bůh donesl do církve ztracených. Kolik? Strašně hodně, že jo? A Satan přichází a odebírá od Boha je. Už necítí Boha, ale jsou soustředěni na člověka, který ovládá Satan je. Ano, že nemůžeš? Nemá nic. Pokud si člověk upraví slovo podle sebe, anebo udělá si svoje učení, tak nemá nic s Bohem. Ale prakticky je tam Bůh, ale není to Bůh, který stvořil zem a nebe, ale je to Bůh, který se vyznal za Bohem, který chtěl usednout místo Boha a který se prohlásil za Bohem a to jméno je Lucifer. Satan. Ano, přesně tak. Obchodoval s Božím slovem. Přesně. Ano, přesně. Ano, jo. Moju pravdu ti budu nutit v tobě, aby si ji vzala. Přesně tak, ženo. Ale my vidíme, když Satan přišel mezi anděli a chtěl zesadit z trůnu Boha a chtěl on vládnout, tam v tom vidíme tu pýchu, ale jak ji mohl dostat? Pojďme doslova, jak ji vlastně dostal, tu pýchu, jo? Přísloví 16:18. Před skázou je pýcha, před kopytnutím bývá povýšenost ducha. Tak my vidíme, tady píše, pýcha ničí vztah s Bohem. Kolikrát vidíme pýšné. Kolikrát vidíme, že máme pýchu v něčím. Já jsem lepší než ty. A tady píše slovo Boží, píše jednu věc. Pýcha ničí vztah s Bohem. Už nemám vztah s Bohem. Ale ty máš vztah sám se sebou. Ty máš vztah s něčím, který zklamalo Boha. Ty máš vztah s falešným Bohem. A potom říká, a to je zvrácenost pro každého člověka. Protože se obrátí proti Bohu. Obrátí se proti pravému Bohu. Bible říká, že Bůh nestvořil pýchu. Bůh nechce, aby měl člověk pýchu ve svém srdci. Ale všimni si jednu věc. Bůh neustále mluví
andělech, o padlých andělech, mluví o satanovi, ale mluví tam jedno slovo, které je velmi důležité. A to je srdce. Srdce. Bůh nemluví o lidském srdci. Vlastně řekneme, ale počkej, anděle mají srdce? Ne, oni mají duchovní srdce. A duchovní srdce vypadá jinak než naše lidské. On mluví o duchovním srdci. A proto, když v duchu dostaneš pýchu, v duchovním srdci dostaneš pýchu, tak už nemáš nic společného s Bohem. Nemáš nic společného s Bohem. Jsi už daleko od Boha. A proto tady říká, že Lucifer, padlí anděle, Lucifer dostal pýchu do svého srdce a potom přišel pád. Ale ne, že pád zhodilo na zem, ale pád tím pádem, že se oddělil od Božího království, oddělil se od Boha. Neměl vztah s Bohem. Neměl společenství s Bohem už. Nenaslouchal Boha, ale naslouchal svoje já, svoje srdce, který měl duchovní, který byl osobně srdce toho anděla padlého a říkal si, proč já nemůžu být jako Bůh, nebo proč já nemůžu převzít roli Boha. Kolikrát přebíráš ty roli Boha? Kolikrát ty jsi sám Bůh? V Novém zákoně se píše, co pak i vy jste bohové. Že to jste někdo? A jak to myslí Pán? Že si děláš, co chceš. Rozkazuješ svůj život, co chceš. Ty rozhoduješ svůj život. Ty už nechceš, aby rozhodoval Bůh. Ty nechceš, aby řídil tvůj život Bůh. Ale chceš, aby si řídil ty sám. A tím pádem se odděluješ od koho? Od Boha. A tak se stal prvním, se oddělil od Boha, to byl Lucifer. A to přišel andělům, aby se oddělili od Boha. Udělal vzpouru mezi anděli a mezi Bohem, který už mu nedokázali důvěřovat Bohu a prostě bojovali proti němu. A my vidíme, že do dneska ta myšlenka satana, toto slovo satanové funguje. My vidíme, že ta duchovní bitva v nebi ještě neskončila. Že stále se bojuje. Jak je to dlouho? Podle Bible asi tak 6 000 let. Asi 6 000 let. A 6 000 let v nebi je vojna duchovní ještě. Nedává, nezakazuje. Já tě chápu, ale já tě chápu. Dobre, to je na druhé téma, tohle, to je na druhé téma. Pojďme dál, protože toho téma. Jak poté skončíme, jak chceme se to pobavit. Pojďme, přísloví 16:18, to jsme měli? Měli. 18. Ne? Takže pojďme 18. Teď jsme četli. Jo, 16:18. Takže my vidíme, že mezi člověkem a Bohem, když člověk se oddělí od Boha, tak ho Bůh má za pyšného člověka.
Pojďme ještě čas, třetí čas. A ta třetí část se bude jmenovat Vzpoura v nebi a pád andělů. Tam je Zjevení 12 a verš 7-8. A po tomto verši si dáme takovou přestávku 5minutovku. Dvanáct, 7, 8. A v nebi nastala válka. Michael a jeho anděle museli bojovat s drakem. Drak i jeho anděle bojovali, ale neobstali a už pro ně nebylo místo v nebi. Takže tady vidíme, to ten verš, že nastala vojna v nebi. Že jo tak? A ten verš si probereme až po přestávce, 5 minut přestávka. Takže pojďme zpátky do toho veršu. Jste tu se mnou? Pojďme zpátky do veršu. Zjevení 12. kapitola a verš 7, 8. Sláva tebe, Pane Ježíši. A v nebi nastala válka. Michael a jeho anděle museli bojovat s drakem. Drak i jeho anděle bojovali, ale neobstáli a už pro ně nebylo místo v nebi. Takže my tady vidíme, že začala vojna v nebi. Kdy vlastně začala vojna? Když Satan dostal pýchu v jeho srdci a chtěl si sednout na místo Boha. Dá se říct. Vidíme, že mnoho andělů se přiklonilo Satanovi. Dalo pravdu Satanovi. Mnoho andělů nebylo na straně Boha, ale na straně Satana. A tady vidíme v jedné věci. Satan se vzbouřil proti Bohu, autoritě, ale nebyl schopen Boha porazit. Nikdy Satan nebude schopen Boha porazit. Kolikrát se snaží ukázat Bohu, že on je silnější, že on dokáže zmanipulovat lidi a chce dokázat Bohu jednu věc. Proč vlastně Satan se zbouřil proti Bohu? Kvůli jedné věci, dá se říct, že Bůh chtěl po andělách, aby sloužili lidem. A Satan chce dokázat Bohu, že se zklamal. Že Satan měl pravdu a Bůh prostě jak kdyby neměl pravdu. A my vidíme, dodneska se snaží Satan oklamat mnoho lidí. Ale je smutné, že se mu daří oklamat mnoho lidí na světě. Když se podíváme na dnešní svět, tak vidíme doopravdy, jak Satan manipuluje člověkem. Ale přitom člověk ztratil jedno vědomí, že anděl i Satan není na tom, aby člověk sloužil andělům nebo Satanovi, nebo padlým andělům, ale aby anděle sloužili člověku. Na tohle moc lidí zapomnělo. Ano.
aby nám sloužili. My vidíme, že Bible píše ještě, že anděl by měl sloužit člověku. V Zjevení je napsáno, že poslední čas, když přijde vytržení, že každý jeden člověk má svého anděla, kterému odpoví na všechny otázky. Že mu ukáže vše, o co se zeptá člověk. A tak by měl sloužit anděl člověku. Ano. A tak by měl sloužit anděl člověku, ale je smutné, že člověk na to zapomněl. Člověk zapomněl, že v očích Boha člověk je víc než anděl. Víš, proč je víc člověk než anděl? Proč? Amen. Člověk je stvořený na jeho obraz. Ano. Ano, přesně. Ano, přesně tak. Přesně tak. Anděl byl stvořen, dá se říct, slovem. Ale člověk byl stvořen ne slovem, ale rukama. Bůh ho formoval. A proto je mezi ním a mezi tebou velký rozdíl. Proto jsi podobný Bohu. Nebo Bůh svýma rukama, jak stvořil, tak ho stvořil sám, jak vypadá. Na sebe nasadit. A je důležité vědět jednu věc. Poslouchej dobře. My vidíme doopravdy, že my jsme cennější pro Boha nějaký anděl a anděle, nebo Satan, když viděl, že Bůh si víc váží člověka, než anděla, nebo Satana, tak dostal takovou, takový myšlenku, nebo dostal takovou ránu anděl, že třeba dostal ránu, proč já bych měl sloužit člověku. Ano, určitě. Určitě tímto slovem šel na anděle a přesvědčoval je, že prostě proč. Ano, přesně, oni jsou malí. Ale když si vemeš, když si přečteš příběh, jo, když přečteš příběh v rajské zahradě, co se stalo, když Bůh řekl andělům, že mají sloužit člověku, co myslíš, byl už člověk stvořen? Nebo nebyl? Ne, já už jsem trochu napovědl. Obraz. Ale příběh udělám z toho. Když Bůh řekl andělům, a teď budete sloužit člověku. Byli stvořeni lidé už, než měli začít sloužit člověku. Takže já si myslím, že určitě byli lidé, bylo Adam a Eva. Proč to myslím? V Bible píše, že Satan měl přístup do rajské zahrady. Měl přístup do rajské zahrady. Ano. Určitě ano. Já tě chápu, ale když si vemeš ten příběh, jeden, než začala válka v nebi, tak nevíme přesně rok, nebo kdy vlastně se stál rajská zahrada na zem. Nevíme kdy. Mezi tím nevíme, jak to vlastně bylo. No v Bible píše jedna věc. Než Bůh stvořil anděli, než Bůh stvořil
stvořil nebesa, než Bůh stvořil, než všechno stvořil, tak už my jsme byli. A potom píše ve slově, že Bůh vytvořil něco pro člověka a dal člověka tam. A potom říká, že když vyměřoval zem, vyměřoval hvězdy, hory a tak dále, takže on připravoval místo pro člověka. A že potom až stvořil nebesa, stvořil takové ty věci. Takže přesně nevíme, přesně jaký rozčasu to bylo. Jožku. Už tam začala ta vojna, ale ta oficiální vojna byla, až padli na zem. Takže já věřím tomu, že, jak říkal Jožka, že už tam něco začínalo se. Zboura. Ale ta vojna tam ještě nastala až po pádu Adama a Evy. A víš proč? Po pádu? Stvoření, áno, světa, přesně. A čo ja si myslím o zjavení Jána, jo, jak to vidím? Ja verím tomu, že v tom čase, jak Bůh stvoril Adama a Evu, ešte Lucifer poviem, ešte normálne tu v záhrade. Určite. Tá vojna, čo sa, to iba ja, to iba môj názor, tá vojna, čo sa stala v nebi, nebolo preto, že čo spíšnila tá. Mne sa zdá, tá vojna byla vtedy, jak Ježiš bol tady na zemi, lebo tam jasne píše, vieme, že v nebi není čas ani priestor. A tam píše ten starý hád, ten toto, čo zvádzal lidi. To ja. Zvádzal lidi a hovorí, teraz je vyhodený von, lebo on mal stále a Ježiš potom hovorí v Markovom Lukášovi, neviem teraz, jak tam píše, že Archaniel Michael bojoval proti tomu, a potom hovorí, že Ježiš, jak prichádzajú učeníci, hovoria, že aj démoni sa nám poddávajú. A Ježiš im hneď to povedal. Ja videl som teraz Satana, ako padá neba, ako zornička, jo? A že ho neradujte sa, lebo teraz to nastáva. Áno, ten boj. Že teraz to len přijde, lebo je nás vo vtedy, lebo ví, že má málo času, takže preto už on nemá právo ísť do neba a žalovať na teba na nás, lebo vyhral Pán Ježiš Kristus. Lebo tí, čo boli pod oltárem, tak oni kričeli, kedy spravodlivý a verný prídeš a začne súdiť. A potom hovorí, že aniel otvoril pečať a je mi nastalo ticho a povedali, že vyhral lev dlouho a hovorí, že... Tady přišlo vítězství. Ano, to tomu dojdeme. Určitě tady. To je hodně toho, přesně tak. Ale co je důležité, tak jsem říkal, že v rajském zahradě měl Satan ještě přístup. Určitě, kdyby byl padlý už na zem, tak by přístup do něčeho takového čistého a bez poškvrní by neměl. Pochopitelné. Ale co je důležité, tady vidíme, že píše slovo Boží, že Satan se snažil porazit Boha, ale nikdy se mu to nepodařilo a nepodařilo. Nikdy nemůže zvítězit nad Bohem. Ale co chce dokázat Bohu? Jednu věc. Určitě, jak v nebi zaznělo, a teď budete sloužit lidem, tak Satan přišel Evě a chtěl dokázat, že to stvoření, co Bůh tak chválí a chce, aby
anděle se k ním klaněli, nebo anděle přicházeli k ním a pomáhali jim, že Bůh nemá pravdu.